Vy jste taky vdaná? Ne. Ne? Proč ne? Já jsem to ještě nestihla. Vy jste to nestihla? No. Ještě má spoustu času. Má spoustu. A co děláte takhle ve volných chvílích? No, já studuju. Vy studujete? No. A co studujete? Prvním rokem gymnázium. No to máte nejvyšší čas se vdát. Ne, ještě ne. Ne, tak dobře. Zatím nejdřív tam vzdělání, pak rodina. Když se vzděláte, pak už nikoho nenajdete. Budete zapomenutá tlustá účetní třeba někde. To ne, to mi ne, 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 vy sportujete, že? No, já ráda lyžuju v zimě. No. Tak tam něco najdete, to se. Na sjezdovce. Nebo už máte? Ne, no, už zase nemám. Jo, takhle. No, a jste ráda z toho, že už zase nemáte? Ale ani ne, ne? Bylo to dobrý. Jak to, před váma jsou mnoho další, mladší, bohatší, hezčí. No, tak jsem s nimi. No, jistě, to něco přiletí, ne? To. Ale třeba zase v zimě až, víš? Ale v zimě až, no. Si nový lyže koupíte a hurá do Krkonoší. Tak.